Před 75 lety vpochodovala na naše území noha německého vojáka, aby zde na 6 dlouhých let vyhlásila protektorát Čechy a Morava. Dnes žijeme v podobném protektorátu. Opět je to Německo, které nás okupuje a které si z nás udělalo svoji kolonii. Jen místo okupace vojenské zvolilo uzurpaci ekonomickou a dovedně se navíc schovalo za instituce Evropské unie, skrze kterou uspokojuje své mocenské ambice. Dnešní protektorát je o to horší, oč je záludnější, rafinovanější a realizovaný za zády občanů. Před 75 lety jsme věděli jasně, kdo je náš nepřítel. Dnes to vnímají jen ti, kdo se nenechali ohloupit mediální propagandou a nad věcmi přemýšlejí. Takových lidí je ale naštěstí stále více. V naší zemi i v evropském měřítku. Nastává evropské jaro, kdy národy zvedají svoji hlavu a chtějí setřást bruselskou, berlínskou ohlávku. Připojujeme se k tomuto celoevropskému hnutí vlastenců, kteří jsou v nadcházejících volbách do Evropského parlamentu připraveni říci Bruselu své ne. Rozhodli jsme se převzít věci do svých rukou. Chceme vzít vládu nad tímto národem z rukou cizinců a vrátit ji do rukou tohoto lidu. Tato země zažila jen jedno referendum. Před 10 lety referendum o vstupu do Evropské unie. Bylo zmanipulované, protože peníze na kampaň dostali jen příznivci Unie. Mnoho lidí také nevědělo, do čeho vlastně vstupujeme, protože EU se tehdy tvářila přátelštěji než dnes. Jiné referendum náš stát nevyhlásil a vyhlásit nehodlá. Proto na to nečekejme a z voleb do Evropského parlamentu udělejme lidové hlasování o našem vystoupení z Evropské unie. Po 10 letech neblahých zkušeností s EU nemůže dopadnout jinak než převahou odpůrců Evropské unie. Vyhlašujeme tomuto protektorátu začátek jeho konce. Začíná se odpočítávat právě teď a nastane okamžikem voleb do Evropského parlamentu. Pokud v nich dostaneme vaši důvěru, připojíme se k vlasteneckým hnutím ostatních zemí a společně zrušíme Evropskou unii. S ničím menším se nehodláme spokojit. Podpořte vystoupení České republiky z EU. Řekněte ne Bruselu. Volte ne Bruselu, národní demokracii.